Tak jo, vítáme vás u nového videa na našem kanále. Je to zase další Game of Scoot. Je tady Jakub Němec. Čau. Jan Bauer. Čau. A jdem na to. Já mu zadám tady na pyramidě 180, je na tom boku, vole, jen tak for fun, protože, vole, čum jak píča, vole, dobrý. Jedu. To byl mega hard. Zadávám Bauimu telvy přes tady ten roh. No. Tak jo, klesá to dost lehká, zatím je to takový chill. Zadá Bowie. Co zadat, neumím nic, takže zadám tady na té pyramidě na tom stejném místě down whip, protože jsem to vymyslel, vole. Já jsem se lekl, vole, bohužel. Tak já mu to vrátím a zadám to taky. OK, takže Bowie to odjel a teď zadává. Kásku jsem teda feeble baru bez tady na té bedně, ale nikdy jsem to tady nedal, dal jsem to jenom na malý bedně. A si to nedává. Takže Honza svůj pokus neodjel a je to v prdeli. No, takže Bowie to nedal a zadávám já a zadám Bowiemu heel whip na účko. No, takže Bowie první pokus bohužel nedal a dá se ještě jeden a doufám, že to odjede. Teda, se nevede. Tak jo, Bowie se zadání nedal a je na řadě se zadání. Ne, zkusím double whipa. Tak jsem to dal a zadávám. Zadávám Ken transfer přes pyramidu, tady si. Tak jo, Bowie svůj první pokus nedal, teď má na řadě druhý. Tak jo, Bowie to dal a teď je na řadě se zadání Němec. No, takže Bowie Ken udělal, co jsem celkem rád, a teďka zadává 108 bar spin na účko. Já jsem komentátor úplně v klidu. Jestli píšo. Tak Bowie to dal a já to jdu splnit. Já zasekl to kolečko, ne? Já jsem se bál, vole. Tak dal jsem to a zatím mám Bowie jenom trojku a zadávám. Zadávám feeble v účku. Opo, já jsem si jel první. Jdeš hodně rychle. No, takže Bowie to nedal a má 3-3 a zadává. No, tak asi bych zadal znova. Jestli to nedám, tak budu píča, vole, ale dal jsem to hnedka potom, co jsem to zadal, tak bych zkusil na bedně, feeble, bar spin. Bowie to měl velice blízko a proto jsme se rozhodli, že mu dáme další pokus. No, řeknu, beru si maligen. Takže lidi, dal jsem to jsem celkem nečekal a zadávám tamhle na tu kravinu 360. Dělej, pojď! Takže Bowie to nedal, ale tohle to podle mě dá, takže máš ještě jeden a fandíme mu.
Bože, vole, já to umím, vole. No takže lidi, Bowie to bohužel nedal a má 3-3-0 a zadává. Tak, 360, na tohle fakt neumím. Uměl jsem to, ale nějak, nevím, nejde mi to. Tak já zadám pár spin z účka. Takže lidi, zadávám boardside tady na tom flat trailu. Skoro. No! Takže Honza už má 3 číslice a proto si může dát 3. pokus. No, nevím, vole, neumím to do piče, nikdy jsem to nedal, vole. Dobrý. Tak jo, tímto to pro Bowie končí a jde se na vyhlášení. Protože sám se nám ztratil, tak to musí vyhlásit tady do prd, jo. A protože nevím, jak to dopadlo, takže si budu tipovat, že vyhrál nejmenší jezdec z naší crew, Jakub Němec na 4-0. Dík, Miči! Gratuluju. Hele jo, jak se to říká, počkej, sláva vítězům a čest poraženým. Uvidíme se u dalšího videa.